Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko ze Skylandu. Ano, jak můžete vidět, nebo teďka až můžete vidět, tak mám tady konečně trošičku rozšířený ostrov. Jo, trošičku jsem si s tím dal malinkou práci, fakt malinkou práci. Z toho důvodu, že jsem si prostě říkal, že před nějakým tím videjkem bych si prostě tady chtěl trošičku líp upravit. Nicméně jdeme na začátek tady jenom zabít tohoto spidera, protože se mi tady fakt jakože nelíbí, takže kámo, pojď sem. Ještě nemám žádný ani meč, takže ten meč si musíme ještě lidi udělat. No dobrý, tak mám aspoň teda ty očička. Spider Eye, že jo, i když ten mi úplně totálně k ničemu na začátek. Nevadí, aspoň ho mám. Dobrý, tak já to tady hodím má do té čestky. Lidi, udělal jsem si tady dvě čestky, jo. Udělal jsem si dvě čestky. Jedna věc, jedna čestka, jo, jsou věci od vás, jenom. Jo, protože dneska jsem se připojil na server a teďko najednou prostě mi to tady jelo, protože prostě mi chcete dávat dárky, úplně to tady jelo jak svin. Já jsem to většinou odmítnul, ale prostě když se pak lidi třeba i portnou na mě a no, mi to hodí, tak jako co mám dělat, úplně taky hrozný, ale úplně štve mě to, ale, bože, co mám s vámi dělat, takže mám to tady. A pak tady mám tady ještě nějaký cobble a bone, co jsem taky od vás dostal a něco tady mám jako ještě i svoje a podobně, třeba dirt a podobně, ale problém je jeden, moc velký problém lidi se mi tady stal. Já jsem tady trošičku vzdělával tu hlínu, jak si můžete právě všimnout, že tady to takhle nebylo minule, takže já jsem tady trošičku vzdělával a problém byl v tom, že jaksi jsem spadnul a co se stane, když spadnete? Srdíte věci. Ano, konečně to zase aktivovali. Takže já jsem totálně v hajzlu a já jsem ztratil spoustu věcí, úplně spoustu dirtů, všeho možného a já jsem byl totálně naštvaný, takže hej, tohle to bylo pěkně na prd. Takže jsem trošičku zase musel tady něco dělat, abych teda jakože, no neměl, no měl aspoň nějaký věci na to začátek toho videjka, ale nevadí. A ještě vám tady ukážu jednu věc lidi, já jsem si tady nějaký připojil na server a najednou tady bylo tohle. Simon is God. Jakože Simon je Bůh, jo. Simon, jestli koukáš na tohoto videjko, říkám ti, že ne, že to tak není. Ne, dělám se legraci, nechám to tady. A prostě, aby se již tak náhodou jako neřeklo, prostě, aby Simon se neurazil, že hej, ne, nevadí, nechám to tady. No a lidi, všimnul jsem si, že jste mi taky psali, abych teda dělal tuhletu platformu z půl bloků, takže jsem se taky ponaučil jsem se a dělám to teda z těch půl bloků, takže doufám, že jste rádi, že prostě jste mi tam psali, že prostě na těch půl blokách se nespavnujou monstra, takže jo, konečně se mi tady nebudu spavnovat, krom těch dirtů a podobně. No OK. Nicméně, co nás dneska lidi čeká, já bych dneska potřeboval to tady trošičku možná potom rozšířit, to možná udělám asi až po videjku, ale dneska hlavně se chci kouknout do Warzone. Z toho důvodu, že co mi tak Simon říkal, takže se prej Warzone každou půl hodinu mění, ty věci vevnitř se tam jako momentálně mění, což je celkem fajn, ale já bych se tam chtěl jít kouknout z toho důvodu, že bychom si mohli teda nějaký věci tam jakože sebrat. Uvidíme, jak to dopadne. Nevím, jestli tam jsou věci na minování, protože pokud jo, tak by to bylo vážně super. Ale nevypadá, jestli to jak na těch Skyboundech. Na Skyboundech to bylo o tom, že tam jste měli jako bedny a že jste tam zároveň měli teda i věci na minování. Takže uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, těším se na to. A koukneme se tam teda, takže máte se rozhodně dneska na co těšit, že pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby to bylo prostě třeba řekněme 800 lajků jak minule, nebo minule jsem říkal 500 lajků, jo, ale lidi vy jste to hypli, je tam přes 1000 lajků, což je úplně totálně superový, dost mě to potěšilo, hrozně jsem byl rád, že máte o tu sérii zájem, takže když tady bude 800 lajků, tak raz hodně bude další díl, jo, nezanevřu nad tím oči, ale OK, jdeme se do toho lidi vrhnout, by the way, pokud nemáte iPinu, tak dole v popisku videjka máte samozřejmě iPinu, můžete se připojit na tenhle server, je to český server, server Simona, jak bych říkal v minulém díle. Já si tady asi udělám normálně takhle schůdky, ty krásy, ty schody by se mi tady normálně hodily, nebo bych konečně mohl tohoto celý zničit taky, jo, možná bych mohl to udělat potom. Uvidím ještě, třeba když tak v offscreenu to tady nějak upravím. Tady mám by the way moji malinkatou zahrádku, jo. Protože jsem taky přišel o spoustu seedů, to bylo pěkně na prd. Nevadí. OK lidi, teď to teda hodím teda ještě do čestky. Vezmu si nějaký dřevo a samozřejmě cobble. Na to, abych asi tady udělal teda meč nějaký základní, protože přece jenom nemůžeme do té warzony jít bez meče, protože to bych jako byl pěkně v hajzlu.
A trošičku se jaksi bojím toho, že jakmile vlezeme do Warzone lidi, tak jakože... Jak to říct? No, i hned umřem, protože tam budou lidi prej asi evidentně asi čekat na tom spavnu. Uvidíme, jak to dopadne. Ale já jdu spawn a uvidíme, jak to dopadne. Fakt jako, těším se do té Warzone. Už jen z toho důvodu, že mi Simon ukazoval, že tam je... Že tam je to, že tam je... Jak se to jmenuje? Japonský ostrůvek, takže na to se hodně těším. Jdeme teda do Warzone. Jsme tady. A doufám, že mě teďko nebude nikdo následovat. Já se bojím, že se otočím a teďko tam ta hromada těch lidí, jo. Fakt se bojím, počkejte chvilku, až dolezeme na ostrov. No jak bych to neříkal, boha můj! OK, nevidím tady teda žádný věci jakože na ničení, že by tady byly třeba nějaký bloky nebo takhle, což je teda velká škoda, já jsem trošičku očekával, že by tady něco mohlo být. Hele, čestka. O, to vypadá dobře, mám tady gold, nice lidi. Našel jsem gold, pecka. Kudy bychom mohli dál jít? Já chci najít ten japonský ostrov, protože ten se mi strašně líbil. Ten byl fakt suprovej. Ten bych vám právě chtěl hrozně ukázat. Takže doufám, že se na ten japonský ostrov dneska dostanu. Protože jestli ne, tak to bude pěkně v hajzlu lidi. Hele, tamhle! Lidi, před náma japonský ostrov! My ho ještě nevidíme, on se ještě nevygeneroval, mě teda alespoň. Ale já jsem ho předtím viděl. Hele, čestka, počkej, čestka. Nic tam v ní není, nevadí. OK, čivče lidi na něj, japonský ostrov, ty kráso, vypadá suprově. Mně se hrozně líbí, protože já jsem se Simonem hrozný fanoušek Japonska, takže jo, ticho můj. ticho, ale nevadí, hele, jdeme rychle nahoru. Wow, úplně luxusní pagoda. To je fakt pecka. Musím se no jo. Je to tady. Tak jo, pojď kámo. Tak jo, pomelo, pomaha. počkej. OK, kámo. Dobrý. Porazil jsem ho, pecka. Oho, perníčku! Cože? Už to tady začíná být docela krutý. OK, vezmu si začíná sebe ten armor. Kde je perníček? Aha, počkej, má to ještě nějaký věci? No pojď sem. Pojď kámo. Budeš mi vážně tady hitovat jenom rukou? Děláš si ze mě legraci, kámo? Vážně kámo, to fakt jako nesnáším, tak když mi někdo fláká jen takhle random rukou a já ho prostě nemůžu dát ani mečem, vtf. Nice, konečně mrtvej, dobrý. Česka prázdná, což je teda škoda, ale wow. Fakt jako musím zírat na tenhle ten ostrov, ten se mi fakt strašně líbí, hej. To je fakt epický. Dobrý, jsem rád, že jsme přežili první nápor lidí. že jsem přežil, jsem fakt jako dost rád. Oh, no tak asi nepřežiju. To je vážně špatný. Já teď jsem měl legraci. Dobrý, jdeme teda dál. Zkusím se dostat tamhle na Nether ostrov, ten vypadá taky vůbec špatně. A možná bychom se potom podívali tamhle doleva. Což je... OK, teď už jsou nějaký asi další lidi. Wow. Čestka prázdná. OK, jak se mám dostat zpátky domů? By mě to celkem jakože zajímalo, krom toho, že bych dal teda is. Tamhle, počkej, je to teda... Jo, wow. Počkat, mi to portlo zpátky? To jsem myslel, že když spadnu, tak normálně umřu. Což je teda jako docela novinka. Wow. Vidím to tak lidi, že asi do té Warzone chodit vůbec nebudu. Z toho důvodu, že tam prostě normálně random chodí furt sami nějaký kidi a chtějí mě furt jenom bouchat rukama jakože hej, bouchám tě. Jednoduše. OK, jinak ještě by mě tak zajímalo, ještě vám chci jednu věc ukázat. A to, že minulý týden já jsem tady ukazoval tady tuhle tu věc, ten Dragon's Chain. Tak změnilo se to, je to tady o jeden týden později a jak vidíte, i takovýhle ten portál se tady momentálně teďko staví. Uvidíte, jak to dopadne za týden, by se to, nebo možná už tenhle po tomhletom víkendu, já teďko nevím. Nicméně mělo by se to za chvilku se znova změnit, takže rozhodně to bude super. No, jelikož teda nával na Warzone, to už jsme teda dneska vyřešili, tak si myslím, že dneska bychom ještě mohli trošičku upgradenout, nebo bychom mohli udělat nějaký challenge pro ten náš ostrov, takže já se podívám, co tady třeba mám, když dám lomeno co. Mohli bychom udělat konečně, nebo dodělat tady tohle ten glassmaker, že to jsem dělal minule, takže to dneska dělat jak si prostě nebudu. Takže jedině, že bychom mohli udělat ten breadmaker, z toho máme teda udělat, že máme upéct 16 chlebů a dostaneme potom za to melounový sídy. Což by nemuselo být vůbec špatný a mohl by se tím pádem potom příště udělat nějakou pořádnou farmu. No, uvidíme ještě jak to dopadne, možná bych to mohl, protože teoreticky mám jako právě od vás dost
právě těch kostí, takže hej, uděláme si z toho prostě bone mealy a čus. Jo, já jsem tady vlastně mohl k tomu nalít nějak vodu, že jo, to by nemuselo být vůbec špatný, ale to je jedno, teďku to stejně nepoužíváme, nepotřebujeme. Jednoduše si tady prostě uděláme obilí, který my prostě potřebujeme na ten chleba a myslím si, že to bude celkem fajn, takže šup, uděláme prostě aspoň tady ten questík na ten začátek, nebo začátek aspoň, aby jsme prostě postoupili do nějaký tý vyšší kategorie těch questů. Jinak koukal jsem se teda lidi na island level, co tady momentálně teda mám a nic moc, mám furt minus jedna, je to pěkně na prd, měl bych trošičku rozšiřovat ostrov, že jo, a tak hej, no to taky nejde samo, takže je to pěkně jako na prd. Já se pokusím do příštího dílu bejt už v plusu, aspoň doufám, že to nějak jako vyjde, protože jako chtělo by to, jo, chtělo by to, neříkejme, že ne. Ok, tamhle jsou nějaký zombíci, možná bychom potom mohli pokylit, uvidíme ještě jak to dopadne. Ježiš, má se to tady trošičku, hej! Co se děje? Proč se to tady zadělává? To nechci. OK. Kolik já to potřebuji vlastně na chleba? Já na chleba potřebuji 3, že jo? Takže v podstatě už bychom možná mohli mít nějaký ten chleba. Počkej, já to tady zasadím aspoň. Top. Dobrý. Uděláme nějaký chleba, pecka. Mám teda 8 chlebů. Kolik že jich potřebuju? 16? Ne. Jo, 16 chlebů. Takže mám teďko 8. Jo. Tak jo, tak jdu to dělat znova. Ještě potřebujeme 8, jsme teda v polovině, no. Takže zatím je to celkem v klidu. Jsem zatím jako celkem rád, že to jako nějak jde. Že to tak jakože je, ale nevadí. Nebojte, potom do budoucna samozřejmě potom uděláme nějakou ještě automatickou farmu, jak jsem říkal, že bychom ještě nějakým dalším dílem mohli udělat nějakou jinou farmu. Jo, sebral jsem to, já jsem se teďko lek, jestli se mi to náhodou nespadlo. Bože můj, OK. Myslím si, že teďko naposled už bych to měl jenom sebrat a měli bychom mít teda dostatek těch obilí. Doufám v to. Hej, 18, počkat, nespadlo mi něco, doufám. Možná jo, 12, ne, nespadlo. Nespadlo, takže cajk. To tady hoďko dáme, zasadíme to tady a šup. 14. Počkat, takže mám o 2 navíc. Asi neumím počítat, to je fakt divný. OK, dáme tady lomeno co? Klikneme na tohle. Jo, počkat, jo fakt neumím počítat, protože mi fakt spadly 2. To je na prd. Jsem fakt dement. Místo 16 jsem jich měl jenom 14. Fakt dement. Počkej, jo počkat, já potřebuji ještě, jaj. To fakt nesnáším teďko. Tak, tohleto. Ale. Takhle, už to máme. Pecka. Tak, to zasadím. Uděláme tohleto, máme teda další dva chleby, dáme C. A bread maker. Pecka, máme to jedna ze dvou. Teoreticky mohl bych to udělat ještě jednou a měl bych to jako celý hotový, ale já to spíš udělám jakoby až potom někdy v budoucnu. Za kamerou, z toho důvodu, že vás tím nechci tady otravovat na videjku, že jsme to teďko dělali jednou, tak to musíme dělat znova, to fakt jako nechci. Takže já jsem rád, že mám v podstatě splněný dva questy. Ten Glassmaker taky udělám potom v později za videem, ale dobře. Co tady potom teda máme udělat? Vykrafti si 32 kaktusového barviva. Kaktusový barvivo to můžem udělat jenom z kaktusu, pokud ho myslím, že vypálím, pokud se nemýlím. Takže já musím někde sehnat kaktus, což je momentálně teda tamhle. Já teďko nevím, jo, kaktus normálně roste na písku, myslím si, že jo, pokud se nemýlím. Ale já tam teďko chodit nebudu, protože z toho důvodu, že ten kaktus já stejně teďko nemám. Takže ho musím stejně nechat vyrůst, takže to musím dělat potom nějak někdy pozdějc, to teďko fakt taky dělat nemůžem. A jak tak koukám, mohli bychom možná udělat ten quest s tím cobblemakerem, protože já toho cobblestonu od vás mám hrozně moc. Takže bychom možná teoreticky mohli udělat ten questík, ale mě jen tak zajímá, z toho důvodu, že tady máte splněné 0 ze 100. Takže my to můžeme 100krát odevzdat, děláte si ze mě legraci, schválně, jednou to odevzdám. No fakt, že jo, my to můžeme 100krát odevzdat. Takže já můžu si 100 cobblestoneů, nebo 100 cobblestoneů, 100 staků cobblestoneů vykopat a vyměnit to za stone. Za to dostaneme, za každý ten úkol dostaneme 10 expů a 5 dolarů. Simone, to je moc malá odměna. Ne, jako fakt, je hrozně malá odměna za to, že to tady budete dělat 100krát boha, sice na to získáte 5 kilo.
Ne, že ne, jo. Oj, jo, jako pak se to možná, ale dve, a bože můj, hrozně málo. Nevadí, tak tím pádem já tady tohoto trošičku odevzdám. Odevzdal jsem to teda třikrát, pokud se nemýlím, jo, třikrát jsme to odevzdali. A teď koukám, že ještě nějaký seed bank, rozebere 32 obilných semínek, jasně, a za to získáme jeden jungle sapling. Kolik jich mám mít? 32? Tak tím pádem já to můžu odevzdat. Jo, hej, jungle sapling jsme získali, pecka, tím pádem máme jakoby splněný 4 questy, už. Pro mě, jako já to tak beru, protože já tyhle zbytky to prostě musím udělat jenom já někdy za kamerou. OK, co tady máme teda? Woodcutter, posekaj, jo, tak toho to neudělám. 64 oak woodu, 64 birch woodu, 64 jungle woodu a 64 spruce woodu. Wow, dobře, hlavně by mě zajímalo, kde mám sakra sebrat vůbec jenom ty seedy, no tak nebo ty seedy, ty saplingy, no to bude ještě hodně zajímavý. To uděláme fakt jako někdy v příště, až já ty saplingy vůbec nějak jakože nějak seženu. Buď se můžem samozřejmě koupit na spavnu, ale mě se to jako nějak extra kupovat nechce, ale asi jinou možnost mít ani nebudu, bohužel. Tak no, pak to teda budeme moc nějak udělat. OK. Tady potom koukám, že ještě builder dosáhne 10. level ostrova, lomeno island level, schválně se kouknu, kolik mám, Island level. Ukazujeme to, level ostrova je minus 4. Jo, a jo, já jsem si to teďko uvědomil, bože, to je tím, že v podstatě, že jak jsme umřeli, jak já jsem spadnul dolů, tak ono mi to ubralo právě nějaký ty body. Takže za to mám zase minus 4 do hajzlu, no tak to je hodně špatný tohleto. Jaj, no prostě lidi, já si tady budu asi muset užívat nějaký opolcení, abych nepadal dolů, protože to je fakt na prd tohleto. A nějak to tady budu muset zabezpečit lidi, takže držte mi palce. Do příštího dílu já to tady lidi nějak zabezpečím a trošičku to tady zase víc rozšířím. Nechci to přímo dělat jakoby na videjku, to rozšířování, protože je to, já vím, že to je nudný a mě to osobně nikdy jako třeba jako ani nebavilo na to nějak koukat. Možná někdy příště bychom mohli udělat ještě nějaký videjko o tom, jak něco třeba rozšířu, ale spíš třeba uděláme farmu konečně, uděláme něco pořádného, chci si samozřejmě udělat i větší cobblestone generátor, to bychom teoreticky taky mohli udělat v nějakým videjku, protože chci si udělat takový velký ten rozšířený a hlavně si tam chci dát i pistny k tomu, protože no, nemám ještě dostatek ironu, abych si prostě z toho mohl kopat nějaký jiný rudy, takže to taky musím nějak udělat. Jo, bude toho ještě hodně, ale musím to nějak dát dohromady, takže jo, já doufám, že se videjko líbilo lidi, doufám, že jo, pokud jo, hoďte like, my se uvidíme někdy příště, kdy už snad teda nebudu rageovat z Warzony, doufám v to, a budem dělat něco smysluplného, takže jo, uvidíme se někdy příště, mějte se, čus!